smoly, ztratili jsme slibně rozehrané utkání, ale pojďme po pořadě. Ty jsi dnes dal první gól, chtěl se to takhle sehrát? Ne, tak jsme tam měli dobrý porček, my ztratili puk na modrý, otočili jsme to a nějak to vyšlo, Maty pěkně hrál a dali jsme gola. Utkání jsme šli do dvoubrankového vedení a i přes nespočet šancí jsme nedokázali ten stav navýšit. Proč tomu tak bylo? No, dali jsme goly, no. Klasika, když máš hodně šancí, nedáš je, pak si parká vyloučený, tak většinou se to otočí. V závěru jsme udělali několik chyb, nebylo to bránění těch situací až moc lehkovážné? To se nemyslím, tak určitě jsme to nesehráli dobře, soupeř nás za to potrestal a určitě se to budeme muset tyhle ty věci ukázat a říct si, jak to chceme hrát, protože by se to nemělo stávat. Slavia hraje první ligu, mají tam hodně mladých kluků. Je přeci jenom zápas s těmito soupeři dobrý pro fyzickou přípravu? Tak je to příprava proti jakýmkoliv soupeři, ty zápasy jsou dobrý. Není to tolik ani o tom, proti komu hrajeme, je to o tom, my si děláme to, co se snažíme trénovat a tak dále, takže ať je to jakýkoliv soupeř, myslím, my koukáme spíš na sebe. Týmu soupeře hraje několik exkaliňáků, třeba Václav Weber, připravovali jste se na ně nějakým speciálním způsobem? Vůbec ne, ty kluky známe a jak říkám, je to příprava a já jsem rád, že kluci hrajou a hráli dobře, takže jsem za ně rád. Do dostupných informací si inicioval speciální team building, tak jakým se to probíhalo? Byl to jako tvůj nápad nebo to máš převzaté od někud? Jo, tak přišlo mi to jako fajn nápad, máme tady některé nový kluky, tak myslím si, že to je fajn, že jsme vypadli odsáď a trošku jsme utužili partu a myslím, že jsme si to užili. Klub to slaví z té výročí, jak zavazující to pro tebe je, speciálně pro tebe jako kapitána týmu? Tak řekl bych, to je zavazující, samozřejmě Kladno má jako historii a je jenom na nás, jak tohle tu sezonu odehráme a jak vzáme holčem těm legendám, co tady hráli, takže určitě je to pro nás důležitá sezona, aby jsme ukázali, že jsme lepší, než si všichni myslí.